Kontakt, pravá, pravá, kontakt, cover! Neuhýlte se tě, že potřebujeme leteckou podporu. Dobrý. FPGčko, stáhnout, stáhnout, stáhnout. Dva mrtví, rádio to koupilo, kryjte se. Dvě vrtulníky, opakujem, dvě vrtulníky. Do prdele, on to koupil. Nebáčka jedna, mayday, mayday. Pilot je mrtev. Vrtulník mám v prdeli zadní rotor, točíme se tady, kde strlí mayblady. Padáme k zemi, kurva, se! Zajezdíte okolí, rádio, zajezdíte okolí, ano? Tak, 360 na mě, 360, zelený, co děláš, tak, Matuška volila na letosti, že jsme úspěšně přistáli na LZ a že nám chybí jeden člen. Jo. Brže vyskočil z let. Had 1, pehotova 6, úspěšně jsme zasadli z vrtulníku, ibaž nám chybá jeden člen. Ozen černý gulomečík. Aha, černý gulomečík. Jak černý gulomečík, to vidíš? Dobrý, máme ho. Aha, tak a zrazu je tu. Tak jo, Nute. Nute. Ty. Hej, Nute. Vedeš cestu, jdeme na Hill 44. Jasný? Můžeš jít, Nute. Ano. Dobrý, do zástupu. Do zástupu jdem. Kupu nám velí? Ne, on nás vede. Američani, Američani! Kontakt, pravá, pravá, kontakt, cover! Vemte si krytí, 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 do krytí, rychle! Granát! Šetřete munici! Tady jsem ho! Je mrtvý! Medic! Kdo to dostal? To bylo všechny rány toto. Dobrý, Trunksy, prověř to! Prověř to, Trunksy! Teda, to ty venute. Máme medika? Medik, nevím. Aha, Erdan je saniťák. Aha, tak ty vole. Kontakt, levá, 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 levá! Šetřete munici. Hornstre, počkej chvíli! Tam
omyle myslí. Zabijám. Truxí. Granát! Ty vole, nuté, nepřeběhem před hlavní. Granát. Kryjte nás! Kryjte nás palbo, zbytek obcházet, obcházet zleva. Prověřte mrtvý. Mrtvý, ceasefire, ceasefire! Jo, jsem mrtvý. To je jeden z kriku. Mapy, kdo potřebuje mapy, vemte si mapy, budeme pokračovat. Dobijte si zbraně, zkujte si. Nuté. Jde forte. Rádio. Vojna velitelství, že jsme zde měli dva kontakty s jednotkami NVA, byly eliminovány, pokračujeme do na Hill 44. Nuté, vejď cestu, jdem. Had 1 prehotel 6, mali jsme tu asi dvě alebo tři kontakty, byly eliminované. Protože jsem sniper. Jo. Sedí za mě. Šetřete munici při dalším kontaktu, jo? Proto dávám vám tepy. Ty jsi sniper, hele. Ty sniper už co? Sniper elite, ne? Ne, no to jo, já jsem úplně jako kulomet Master 3. No. Včera jsme neměli arma akci. Já už asi poslední kulomečí na misi. Aha. Hej, jsme měli arma akci včera. To byla sranda. Aj. Já mu dám černý kulomečí. Já mám na takového černého kolomečíka, to uvidí hajzle. Dobrý, nuté, stůj. Chápu, mě zase říká doprava. No, dobrý, jsme před tím kopcem. Plán je následující. Já, Nut a Erdan to budeme prověřit přímo, respektive my to vezmeme, když se podíváte tady odsaď, tak trošku zleva. Vy zbytek počkáte, jakmile uslyšíte... Co viděl? Kontakt? Na 105! 105! Slyším... Cítím Vietkong. Opice. Ty vole, opice. To jsou opice, dobrý. To jsou opice, oši. Dobrý, plán, podle toho budeme postupovat. Já, Nut a Erdan jdeme zleva, jakmile ostatní uslyší palbu, přijdete k nám na pomoc zprava, jasný? Dobrý, nuté za mnou. My zatím budeme připraveni. Sniper nechoď někam za mnou. Bacha, ať netrefíte vlastní. Je ten opičák? Kde je? Já mu jedu na hojím do prdele. Budova, bunkr. Camp. Čistý. Dobrý, zničit ty postele mačetama. Erdane, doběhni pro ostatní. Zelený, teda Erdane. Doběhni pro naše. Volám maso, chápeš?
Deforte, ke mně! Zbyté, kryjte okolí, Deforte. Mm. Rádio, volej na velitelství, že zde máme nějaký vojenský prověr nepřítele, zřejmě nějaká nepřátelská základna, mají zde kemp a nějaké zbraně. Ale nikdo tady nebyl. Nemá nějaké dokumenty. Jedna prvého to šest. Našli jsme tu na Hill 44 nějaký kemp a zbraně, ale žádný přítelský odpor tu nebyl. Jo a nahláš, že se poblíž nachází spadlá UH1, náš vrtulník. Počkej. Gunshipovej. Ještě radši se mám opýtaj. Že se zde nachází spadlý vrtulník náš. Do té věže. Proč to? Já zkusím vylez na to. Našli jsme tu aj nějakou spadnutou helikoptéru alebo něčo. Fajn, já zkusím pokryt od 320. Najskor to je váška 2, která byla zastřelena, tak jsme išli sem. Jo, dobře. Tak jo, řekni, že nikdo živej u ní není. No, dobré ty. Jak si vylez? Jo, tady já. Tak jo. Tak jo, připravte se, volové, co tady děláte, vy teplouši zasraný, hej. Tak jo. Další postup, Nute! Já kryju! Nute, veď nás na Hill 76. Jasný? Jdeme. Zástupu. Jsme na výletě. Ty vole, jsme taky nejde. Zelen, víš, co je zástup? Vím, ale tak můžeš je pomalu. Takže mazej, vole, přede mě. Nebo ti tu máš něco narvu do prdele. Kontakt, leva! Já ti dám ta rojka banzaj! Granát! Vietkong, zmrt! Jsou mrtví. Kontakt down. Medic mrtvej, mrtvý. Jeden dead. Medic down, že hraj. For fuck's sake. Volej to na velitelství. Volej to na velitelství. Zbytek. Kryt perimetr. Tady k zemi a kryt perimetr. Had jedna prhotel 6. Mali jsme tu kontakt a přišli jsme. No kontakt jsme eliminovali, ale přišli jsme od Amerika. Stav... Tam je nějaké opice nebo něco na druhým. Vidíte to? Ale opice nech bejt, tady nám jde o Vietkong. Stav munice, všichni svůj stav jde munice. Okay. Pohodě, mám ještě dost zásobníků. Výborně. Teď plný zásobníků. Dobrý, tak musíme šetřit. Pět to nej taky. 10 plných zásobníků. Že bude to. V dispozici nějaký, tak nám ho donesu. Dobře, tak až dobijeme ten Hill 76, tak nám ho pošlou, to by šlo tak nějak. Každopádně zbytek, přesun, Nuté, vedeš cestu, pokračujem. A jdi nějak víc přikrytí, ať jdeme mezi stromama, ať my jsme odkrytí. Že vraj to, teraz Váška jde pro medika na to, nebo by čárli. Jasně, ale to sem ještě nedováží, že jo? No tak povedali, že mají už tam, tak nevím. No ať ho neposílej, jinak nás prozradí. Tak jim to zavolej. No. No.
uděláme observation a schodíme na ten Hill 76 letectvo. Tak to tam rovnou zavolej vážce, že je za chvíli budeme potřebovat. Jo. Hej, slyšeli jste něco? Vážku jedna. Nic. Dobrý, stát! Ne. Stát! Tak jo, cover, já... Budeme potřebovat leteckou podporu. Já, Zelený a Matuško jdeme, zbytek tady zůstaňte v defenzivě, jasný? Pojďte. Okay. Počkejte tady, kdybyste slyšeli palbu za náma, můžete přijít. Rozumím. Že vraj, teraz budu chvílku nedostupný. Váška? Jo. Ale zavolej mi, že je teď potřebujeme. Vraj, za pár minut budu dostupný. No to je pady odsaď. A co s nima je? Vyžádej si to, já potřebuji intel od nich. Ha, lupe. Lupe není u nich. Takže vraj, teraz něco dispozici, to je to, že mi podali. No dobře, tak jo. Hej, Nute, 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 kam jdeš? Vrať se! Padej dozadu, co tady děláš? Debil. Dobrý, pojďte, jdeme zprava. Kulomet ke mně. Ej, možná to je zase kemp. Je to kemp, no. To je možná zase kemp nějaký. Běžím. Na můj výstřel, jakmile uslyšíš výstřel, jsem 16. Začneš kropit tamhle ten kemp, je ti jasný? Je ti to jasný? My asi o 10 vteřin později do toho vkročíme, tak se dá bacha, jasný zbytek za mnou. Nute, ty tady zůstaň s kulometákem. Čekávejte, nepostupujeme ještě. Čekáme přes kulomet. Až bude kulomet, zabíjet, pokračujeme. Jdeme, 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 jdeme. Zecelej. Granát. Jo, je mrtvý. Mrtvý, mrtvý. Dobrý, jdem to prověřit. Charlie, zastranej. Dobrý, all dead to vypadá. Bedny jsou nějaký bedny. Postele zničte. Uga to nejlo! Kontakt, RPG! Směr, 200. Z dvou stovky, southwest, southwest! Hituj, Harley, zmrt. Ty asi pro ní dojdu, vole. Kde seš? Toč ho! Ty dál! Ty. Jo, jedám. Kontakt! Potřebujeme posilu i hned! Mrtvej! Je tady ještě! Minus! Had jedna prevážku, jedna počuva. Zavali posilu, Matuško, dělej, vrtulníky! Pacha! Had jedna prevážku, jedna... Mozin, ze zádu! Jsme u Hilsej se těž a potřebujeme leteckou podporu. Dobrý, všichni do toho bunkru, všichni zalezte se do toho stanu, dostanu, dělejte! Všichni do stanu! Zalezte do stanu! Matuško, volej na veleta, volej vážce, že jsme v tom stanu. Že jsme ve stanu, že všechno vejku je nepřítel. Zvěkni, že všude kolem je jinak nepřítel. Necháme tu vážce. Hej, zelený! Zalez! Dobrý, nahlaším, že vylejzáme, ať přestanou střílet. Jdeme. Kurva, kulome dole.
velký odpor. Levá, levá, levá! Dobrý, zjezdí to okolí, krytej v ostatní perimetry, nejenom na jedno, jasný? Jo, on má že vraj Vášku, už má helikoptery toho medika, že, ale to jsem pěla, že někdo z něj přistavil, jsem tu malý ten odpor. Jasný, to je dobře. A my se vlastně můžu přijít, alebo? Na 10. Záda, kontakt! Záda! Počkej. Zůstaň ležet to, Joe! Drž hubu! Drž hubu! Dělej, Matuško, vem ho zelený, pojď, vem ho, vente ho, vyslechneme ho. Bere. Napiš do chatu, ne? Vidíš těch chvíru? Řeči vraj, je to možné přistát, co by tam. Já ho odmí. Vaška. Cože? Jo, ať ho vysaděj. Že vraj ti. Pěna, dělej, řekni mi, co tady děláte? Proč tady máte ty trofeje? Proč tady máte ty trofeje? Rozumíš mi, ty idiote? Já neumět anglicky. Jo, jasný. Drž hubu, vole. Řekni mi to. Dělej, ty idiote. A co říct? Já nevím. Ty mi řekni, vole, proč dopíši, tady máte trofeje naši vojáku. Řekni mi to, dělej. Zelej, nechte ho. Já nevědět, já nikoho nezabít. Jo, jasný, týček. Počkej, přizvazím moje noha. Dobrý. Hrozně bolet, prosím, maximálně za chvilku oni pít. Běžte, jaký perimetr v ostatní, dělejte, nute. Hele, nute. Nute. Ty seš vlastně, vidím našeho. Ty seš vlastně jeho Vietnamec. To je naše čopa. Postarej se o něj. No je, tam jsou mezi medika ty namen. To je naše čopa. Nevím. Vidím medika. No, vy to do něj. Můžu prosím, Matou? Ne. Musí ho seknout hlavu. Ne. Cílet já hodný, já moc hodný. Jděte pryč, volové. Nazdár. Konečně. Dělej nuté, odser ho. Prosím, ošetřit moje noha. Výborně. Tak jo, Matuško, rádio. No. Nahláš, že jsme zde nalezli nějaké dopisy a plus trofeje, který sběrají od amerických vojáků. Mm-hmm. A rozbodejte tady a tyhle... A jsme to dobili úspěch. Jo, samozřejmě. A že máme ztrátu kulomečíka. Zavolejte o náboje. Hotel 6. A munici budeme potřebovat, Matuško, munici. Zabrali jsme Hilfisa 6, byl to nějaký ten odpor. Odpor byl eliminovaný, ale přišli jsme o kulomečíka. A našli jsme nějaké trofeje a nějaké ještě papíry. Tu munici. Že vrajte, to jsou za papíry? Zapísky, alebo čo to je? No to nevíme, dopisy domů. Dopisy domů, když jsem ti to říkal. Jo. Boli to zápisky domov. Kde je zápisky? Dopisy domov. Tak jo, zajistěte venku okolí, ať tady nikdo nepřijde žádný. Chce aspoň jeden člověk do jednoho bunkru, dělejte. Běžte. Jo, že vrady něco důležité, že jich můžeme zahodit. Jo, no však jasně, já to vím, že já to jenom... Jo. Dobrý, povězejte tady kokotí, že ho vymrdaný. Nikdo nechce, vole. Hele, chlape, jděte každý do... No? Že vraj máme pokračovat v testu. Jasný, a jak to vypadá s tím kulometákem, je tady, nebo? Že vraj nám ho dovezu. A, dobře. Tak jo, takže nahláš, jdeme zabezpečit ten most úhylu 76. Tak jo, všichni, regroup na mě, stav munice, chci u vás všech slyšet, kolik máte munice. Jdeme zabezpečit ten most úhylu 76. Kolik máte munice, kdo? 5 zásobníků do snajperky. Dobře. Jo, proč jsi zasmíhal? Já mám posledních 20 ran, takže... Matuško, volal jsi o tu munici, vole. Matuško, volal jsi o tu munici?
Matuško. Počkej. Jo. Že v reky dopijeme most, tak potom nám ho dovezu. Jasný, okej, okay, tak jo. Takže všichni, regroup a nuté, jdeme směru na most. Víte co, rozvinu do Rojnice. Na nuta, do Rojnice. On že vrají stůj. Tam teda z toho vezmu. Stůj! Tak, do Rojnice všichni jděte. Ty vole, ty stojíš už v Rojnici, tak stůj, vole! Vole, Simeriusy! Tak. Výborně. A pomalu kupředu. Neteplete se na sebe, výborně. Jakmile uvidíte kontakt, palte, pomalu potom přískokama dopředu. To znamená krejtím dopředu postupem. A hlavně někdo nesmí víc tý z tohohle z toho, jasný? Dobrý. Zastavit, teď! Vidím nepřátelé z RPG. Potvrzuji. Můžeš ho snipit, máš na ní šistý výhled? Michal, že vraj, aké to akumunitiu potřebujeme. Dojem 16, tak do ostřelovačky. Teď ale nemám čas. Dobrý. No. Máš clear shot? Hadit na proto 6 potřebujeme naboje do M16 a do ostřelovačky. Tak jo. Ale tohle je moc daleko, to nedostřelím. Kde je kulomet? Když jsi říkal, že máš clear shot, musíš ho odobomit, to musí dejí náměr. Počkej. To je zelený, ale dělej vole, nemám čas čekat. Zelený, dělej! Máš clear shot? Dobrý, útok, jdeme, krycí palba. Zelený, krej nás. Kryju. Minus. Nepřekročujte most, nepřekračujte most. Já jsem statek plnou 100 medet. Výborně. Kontakt za mostem ve křáku. Mrtvej. Výborně. Tak jo, postup ku předu. Ne, u mostu free heal, s tím se čest, ale teraz útočíme na most. Kontakt, prava! Jdeme dál. Jech tam moc, do vody! Mám rádio. RPG! RPGčko! Je dole. Granát! Napravo, letí vrtulník. Jo, to bude náš asi. Najskôr. Ne, Matuško, říkej, že do opozice, kde je nepřítel, hází modrý smoke, jasný? Jo, do pozice, kde je nepřítel, hází modrý smoke, kdybyste mohli, tak byste mohli tam postřílet. Další minus. Zelený, vrať se na tu druhou stranu mostu, tam budeš mít lepší výhled. Jo. Zbytek. Vyhodí našo. Krejte se v okolí, krejte se v budovách, jasný, ať jsme to. Vec, Wolf je tak hrozně špatný. Skákej, vypadni ho, co ty zmrde, běž do vody, ty čuráku, protože nás vyskočil několikrát, vypadni. To je debil, to je fakt, že debil. Krejte se, zalezte si dovnitř, nebo prostě, vole, nebuďte tak venku. Tak, kulometák. No, to je. Výborně, vole. Já teď potřebuji tu, že na healu 6. Prosím? Proč mám taky potý, že právě střílel na healu 6? Já nevím. Ty vole, co to je? Trochu mimo. Hej, to je tak špatný pilot ten Wolfy, on ani neumí, řekněme, kdy naposledy vysadil někoho normálně. Že tady potřebujeme ještě něco. Že vraj, potřebujeme ještě něco, to pýta pilot. Jo, munici! Já už dál nedojdu bez munice. Municiu. Ještě munici bychom potřebovali. A jako i hned. No, že i hned, že vraj. Že...
Zelený, vraťte se! Kapitáne. Co se děje? Teď musíme ještě chvíli počkat, nějaký návod do pistole. No, žádný nemám. Já zatím kolomer. No, tak já mám dobrý. Jo, jo, dejte mi, hodil by se. Jste dobrý honstr. Ne, hazí to! No, tak se propadlo. Tak počkej, mám ještě jeden. No, ještě tady někde. Tak dáš mi ho nebo ne? Výborně, děkuji. Tak jo. Volej na velitelství, že jdeme na bod, schromáždíte se spojenci, Matuško. Pokračujem. Za mě, zástup. Jsem tu. Hady dne pre hotel 6, pokračujeme. Že vraj, že máme počkat nejprve pro tu munici. Že vraj máme nejprve počkat. Kontakt levá! Stáhnout! Opakujte! A tu škopoli posilu! Tak nechci, do prvního stavu! Opakujte, mám tu signál a nepočujem hlavu, vlastně tu střelbu. Děláš tak ty debile! Nechte toho, nehádejte se jako malí děti! Nehádejte se, nebo vás oba nechám vyhodit od mariňáku. Živrej, jaký bude další náš objektiv, co pýta to? Ty vole, do píči, už jsem to jednou říkal za prvý. A za druhý, vole, věřit tím kretenům, že potřebujeme munici, tak takže jich chcípnem. Ale oni se musí vrátit na to, ale oni se pýta bejt. Hej, nuté, hele, brzdí. Ty vole, řekni, že další bod bude to... Co pýta, že jak spojit se spojenci, když už jsem to jednou říkal. No já vím, jako s kým vy? Já ne! Ty vole, podívej se na ten posraný, na tu posranou mapu, ty idiote, a máš to tam, stáhnout no. Tomu mostu. Tam to je jasně napsaný, spojit se spojenci. Nevím, co víc na tom hledáš. Mám jít zase na tu druhou stranu. Vracíme se tam všichni, tady to je na hovno. Všichni zpátky. Na druhou stranu. Výborně. Hele, prosím tě, kdo seš? Jardane, máš výbušněny? Tě myslím miny. Jardane. Hele, já dobrý vrtulník letí už, dobrý, v pohodě. Tak nic. Já jdu označit landing zone červeným smokem. Zelený! Kulomet zelený, zůstáváte tady, zbytek za mnou! Já ti munici přinesu. To je tak těžký, jo, on to je má lepší, no, to je pravda. On nás zdarví, retardí. To máte, tady to máte, vemte tady, máte, vevnitř. Chlapi, naučte se lítat, prosím vás. Hele! A co to je, ty vole, tohleto? Jo, dobrý, tady ještě druhá, já jsem se mám lek. Kdo má munici, tak už padejte.
Vemte jeden náboj do kulometu. Vemte někdo a zpátky k mostu. Děkujem. Tak, konečně máme munici. Na 135 lidi postupují směrem k dalším mostu na 150. Koho tam máte, koho tam máte? Zaznamenal jsem 3 pohyby na 135. A buď se posunuli k mostu, anebo šli někam dál za kopec. Rozumím, Matuško, hlaš to na velitelství. Ještě raz? Hlaš to na valitelství. No hej, ale čo? Ty vole, poslouchej, že na 135 jsme zahlídli kontakt, nevíme, jestli náš nebo nepřítel. Ať to zjistí, jestli to jsou naši. Možná to jsou naši, viděl jsem naše uniformy. Na Azimutu 155 jsme viděli nějaký pohyb, to naši, ale... Hej, vidím naše. Já to nemůžu potvrdit. Je to přes křáky. Nebo možná naši. Možná. Jeden z nich má ten kulomet. Barev červenej. No to vypadá na naše, jo? To vypadá na naše. Vypadni odtud. Ty ve padej. Nuté vole. Ty ve simeru si, ty jsi větší idiot, než jsem viděl. Děláš si tam kemp. To co jsou naši? Já tam kemp. Jsou naši. Jo a šéf, dostanu ty náboje teda. Jo, tady. Dobrý, jdeme přes most a pokračujeme. Jo, když tak chvilku budu AFK. Ne, nebudeš. Musím, táta zát. Já hned přijdu. Teď ne, vole, až tam spolu dojdeme. Já mu hodím peníze. Ale AFK, až tam dojdeme. Nedojdem, prej. Tak ho tady nechce mě uprdele. Mám tady s ním počkat? Ne, jdeme. On ví, kam máme jít. No já se z nich poseru. Já se z nich normálně poseru. Mě z nich normálně jebne. To je fakt dobrý, týko. Vy hovada zasraný, my tam bojujeme a vy si tady ohříváte koule, no já se z vás poseru. Sedněte si, chlapí. My jsme měli úkol tady zůstat. Jo, kapitáne. Kurva, odstal jsi tam, vole. Máš problém? Problém? Zasraná Delta, vole. Vy taky nikdy nic neuděláte, vole, necháte to všechno na nás. Ale teď dostanu. Hele. To je za 4 mile, to je normálně rozkladu, vole. Ne, groušku, vole, vypadni z toho, nebo tě taky vole, vyhodím, odhaduje. Hele, jediný, kdo mu může říkat negr, jsem já, jasný. No, co chcete, vole. No, jak to chceme, nechte toho, vole. Vojín zasranej. Každopádně, no, co my tady chceme, nás sem povolal velitelství, máme tady objektiv, spojit se spojenci. Jo, tohle, dávám úkoly, nebo úkoly, informace, jo. Jo, takže Delta nám bude dávat úkoly, no to já se vás posedu. Ne, informace o vašich úkolech, hele, ten most, co je teďko nalevo od nás, tamhle ten čů, jo. Ej, poškozenej, tam ani nemusíte jít, jestli chcete, jo. Okej. Okay. Ale, Hill 6, máš tam nějaký stan. Počkej, co? Máš tam nějaký stan. Tank? Nějaký palivo, tam to děte. Ne, stan. Jo, dobře, já jsem rozuměl tank. Stan. Mají tam nějaký palivo, to od králů, vy tam máte, odbouchněte, dejte to do povětří. Nebo asi tak, pak ještě tamhle ten most, který je na Nortu, ten je, to mají, tam je několik Vietnamčíků, vole, NVA. Počkej, jak tam ten? To je, co je dobili. Ten, tamhle ten ještě píš. Jo, vy myslíte tamten úplně jde, jo. Ne, blbos. No. Hero 76 jsme dobili už. Ten, kde NVA Base a Hill 6
tak to není na nortu. Jo, tam to myslíte, jo, jasný. Je na northeast. No, to jste ukazoval blbě, pane, vole, na kapitán. Na northeast, no, puntičkáři, vole. Jak puntičkáři, to je celkem zásadní věc v orientaci, kapitáne. To je taky důvod, proč se vaše četa vždycky dobrý ztrací. No, vole, když máme, vole, stopaře vyjebanýho Wolfyho, vole, tak co máme dělat? Jo, no, mimochodem, jaký kreten teď lítá u letectva, vole, to je taky úplně debil, nás vyhazuje do vody. Jo, no. Já debil, nevím. Prosím vás. Ale jo, tam si dávajte bacha, mají tam několik kilometrů to. Dobře. Hillshare, tam je málo, tam jsou tak čtyři, vole, tam jsou tak čtyři, je tam číci, jo. Jasně, jenom aby si se nás nedělali prdel. Zelený, držte hubu, nebo pojete do pravákům! Tak jo, děkujeme. Děkujeme, děkujeme, kapitáne. Nasrat. Tak jo, Nute! Nute! Kde seš? Nute, vedeš cestu. Jedeme k Hilu 6. Dobře, rozvinu trojnici na Nuta. Směr Hill 6. Můžem? A oni nám ani nepomůžou, zasraná delta. Dobrý, jde. Až my tam budeme bojovat, vy si tady mleštěte ty své zasraný péra. No. A pečouky na marshmallowny. A ty marshmallowny jsou z něčeho jiného, to ze spermy. Dobrý stán. To jsou ze spermy. Kontakt, Vietkong. Mám přílet. Palte. Domana. Postup, jdeme. Postuj ku předu, Nute! Nute, běž na ně! Nute, běž! Hele, nechte Nuta, on se o ně postará. Bacha, je tam Nut. Chlapi, je tam Nut. Dávajte bacha. Kontakt vzadu. Drž kokoté! Vietkong, zmrt! Zajistit okolí! Já jdu na ten stan, protože se mi bude lístřílet, tak nejdu. Tak ho zabezpečit okolí! Je tady ještě někdo? Nevidím. Jděte na okraj lesu, nebuďte takhle uprostřed. Deforte. Deforte, volí na velitelství, že Hill 6 byl zdobit. Zde byl kontakt, zde byl odpor nepřátelského Vietkongu. Zhruba 4 nepřátelé. No. Hele, jděte na okraj tady toho lesa, ať jste na ostřel. Dobili jsme úspěšně Hill 6. A byl tu odpor asi tak 6 Vietkongů. Teda 4. Ty jsi debil. A ticho buď. Ne, ty buď spod. Tak jo chlapej, chvíli se odpočineme. Na pauzu! Rozumím. Máme to, že vraje odpálit to tu. Tak počkej, já to jdu odpálit. Teďko ne, počkej, až tady chvilku to odpočím. No. Což tu jde, ale bude, jaký jsme tady jdeme. Počkej, tady jdeme. Jedna převážku, jedna potřebujeme tu, když jsme podporu, máme tu přátelský vrtulník. Pryč. Je tu. Ano. Je tu už ta podpora. Stáhnout, stáhnout, stáhnout! Stáhněte se! Kde je vrtulník?
Stáhněte se odtamtáť! Padejte! Stáhnout! Stáhnout! Do lesa, do džungle, Matuška, volej posilu, dělej! Kde jsou ty kobry? Pryč, musíme dál! Nestřílejte po nich, ať na nás neupozorňujete! Nestřílejte po nich! Upozorňujete na sebe! Sundal jsem jedno! Sundal jsem jedno! Říkám vám, nestřílejte na ně! Bacha, ať na nás nespadne! Šefe, sundal jsem jednoho! Jděte víc za mnou! Nebuďte tam také u sebe nahněněný! Nestřílet, krejte se, nestřílejte. Jestli ještě jeden krten z vás vystřelí, já... Nestřílejte. Je vidět, že střílí naslepo, on neví, kde jsme. A je vidět, že vy kokotí nikam nechoďte, chodí tady. Šefe, a když budu mít clean shot, ne, můžu? Ne, zelený, ty se netrefíš, okay, nestřílej. Však jsem jednou sundal. Vole. Matuško, kde je ta posila? Já se z něj poseru, ty vole, ale. Tak to poviem. Má někdo RPG nebo něco? Zahláš, že potřebujeme urgentní posilu, vrtulníky a medevak. Žádám obětování palby. Nestřílejte, nestřílejte, jo, no. Stáhneme se. Stahovat na východní cíp ostrova. Jdeme, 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 jdeme. A kurva rychle se stahovat. Dobrý, až ho uvidíte, zahajte klamnou palbu. Okay. Rozumím. Potom poběžím, jasný? Michale, ty půjdeš jako poslední a budeš... Budeš ho celou dobu kropit, jasný, aby si na sebou poutal pozornost a my ostatní budeme zdrát. Kropte ho, kropte ho, kropte ho, vole. Skryjte se po někým stromy, a chtěl vás už tam je, vole. Kde je Erdan, do prdele? Je mrtvej. Kde je Erdan? Já už jsem letěl, letěl. No, to si pohnali, vole. Dobrý. Dobrý, Michale, nech to bejt, nech to bejt. Už letě, kobry. Už je skoro mrtvej. Nechte ho, kobry ho zničej. No to nevím, ty si máme jaký schovej piloty. A? Schovej se, vole, vypadni ho tam teď. No, já bych vidím. Já jsem se schovat, ale nejde se zraněnej. Dobrý, dobrý. Jak jako zraněný, nechte to všichni, nehybejte se. Oni se vrací.
vole, kde jsou ty kobry, já se z nich poseru. Kam on jeho letectvo, který jsem žil. Ale tam, tam leží jeden z našich. Kde? Tady, přede mnou. Neběhne, ne, zelený, vole. Stáně, stáně za ty stromy. Tak se za stromem. Počkej, až ten vrtulník přeletí zelený, vy půjdete k tomu tělu. Dobrý, běž. Jdeme. Okay. Zelený, běž to prověřit. Já jsem si můžem teď, nevidím ho, pojď. Je, ještě. Oh, věž. Věž. Probuď ho, vole. Hodada, hodit já. Hodada. Kontakt, kontakt, vole. Hodá. Zapněte si full auto. Hodá, hodá, hodá. Už stílet, vidím ho. Jestli máš clear shot, pál. Další. Háž granát. Kryjte záda, kryjte záda. Dělej za ten strom. Dělej za strom. Více rozptyl, tak nejsme u sebe. Já jsem to říkal, záda! Mrtvej. Jo, podvrzu. Jo. Ano, píšu vám. Kde je posila? No, už ty helikoptery odletěly teda. Naše nebo nepřítel? Můžu prověřit, kam se trafali? Jo, prověř to. No, naše asi. Výbory. Vybraj, máme hodit svou, kde jsme, aby se trafili. Jdi se schovat, bacha! Vole, nesimuluj, zvedni se a bojuj! Dochází mi munice! Jedu na černou! Označujeme pozici nepřítele fialovým smoukem! Nepřítele? Ano, zbytek dozadu od toho, odzadu! Že nepřítel je směrem na southwest! Had jedna pre Vašku jedna. Myslím, že to. Jsme nepřítele tím fialovým smoukem. Neházíte nic, volové. Tamhle je, vole. Mrtvej. Je mrtvej. Tyba, dělá to letectvo něco, nebo nedělá nic? Medík, nedělá. Spadnu. Záda! Matuško, volej medevák! Jedna prevažku jedna, potřebujeme medevák. Jsme skoro bez munice. A jsme skoro bez munice. A máme raněný. Já už, já ještě mám. Poslední 20 rán. Já se z nich posedu, jich je čím dál víc, jich je čím dál víc. Zasraný u dolí stínu. Jdi do prdele, Charlie! Jeden mrtvej! Zapteho! Na bajonety, pánové! Ne, nevylejzej, jich je tam moc, oni se pořád vynožujou, když jsi to viděl sám. Hele, zelený, jděte potom tady pryč, pojďte dozadu spíš. Jo. Jo, že vraj máme hodit smou, kde jsme. No hodíme, ale vrtulník tady není. Ne, neházíte nic, neházíte nic. Usuňte tady. Ne, už to tady, tady. Nic neházíte. Že vraj, či ten fialový smou je náš, a ten červený smou. Usuňte tady, kryjte se. Kontakt!
Hot landing zone, nahláším, že tady je kontakt. Že musí přistát co nejrychleji. Jsem bez munice, došla mi munice. Dva mrtví, rádio to koupilo, kryjte se, hlavy dolů, hlavy dolů. Až vrtulník dosedne, padáme. Dělejte, dělejte dovnitř. Rychle, dovnitř, dovnitř, padáme odsaď. Do prdele, on to koupil. Pokropte je, pokropte je. Zdýpni. Stop! Víš ten vrtulník. Do prdele! Celá četa mi tam chcípla! Kde jste kurva byli? Kde byla vaše podpora, když jsme ji potřebovali? Nedokážu udržet. Fuck. Kurva. Dobrý. Zkus to. Jo, skákej! Ne! Dělej! Kurva! Mayday! Bylo to mrtev! Vrtulník vám utvrdeli zadní rotor, točíme se tady na starý Mayblady! Podáme k tebi, kurva, zem! Kurva.